jak ji znáte z filmů Přehnané, tak vás teď mohu ujistit, že filmy nepřehánějí ani trochu. Tak například, takový policejní odstřelovač má na sobě několik vrstev oblečení kvůli izolaci, jenže odizolovat nechce studený vzduch kolem sebe, ale tluk od svého vlastního srdce. I ten mu totiž vadí v jeho práci. Závody ve vojenském prostoru Libavá jsou přehlídkou nejlepších světových odstřelovačů. Tedy alespoň těch, kteří stojí na straně policie. Jakub a jeho soupeři teď míří na terč ve vzdálenosti 300 metrů. Na terč, který pouhým okem není vidět. Ten vítr tady dělá hrozný brikule. Ten každou chvíli jde z jiné strany a to je na tom to nejtěžší. Na závodech, které všichni snajpři berou i jako trénink, mají oproti realitě tu výhodu, že nejde o život. Že by ale některý z těchto borců netrefil terč, se nestává. Při reálné akci samozřejmě takovouhle přesnost ani nepotřebujeme. Ale tím se probíhá ten trénink vlastně za horších podmínek na menší cíle. U východočeské zásahovky, kde Jakub pracuje jako odstřelovač, jsou skutečné akce na týdenním pořádku. Jméno! I když kryje svým kolegům záda už 10 let, zatím nemusel nikdy na nikoho vystřelit. Ví ale, že to může přijít s každým dalším zásahem. Psychická vyrovnanost je u práce odstřelovače jednou z nejdůležitějších zásad. Tyhle akce byly zaměřeny na gang bulharských zlodějů aut a jejich prodejců, takže jednalo se o organizovanou skupinu, byly zjištěny i zbraně mezi nimi, proto jsme na akci byli nasazeni my. Nebezpečná skupina se ukrývá na první pohled v běžném domku v Lounech. My jsme vlastně nashromáždili všechny tyhle ty informace a s velitelem skupiny jsme připravili zákrok akce po taktické stránce, co je pro skupinu nejvýhodnější. Odstřelovači musí zaujmout své místo ještě než celá akce začne. Nejnevýhodnější poloha je na rozdíl od těch amerických filmů je na těch střechách. To jako je pro nás nesmysl, protože tam se celkem maskovat nějak extra nedá. Naším úkolem bylo střežit okna, dveře objektu, aby nedošlo k nečekanému prozrazení zasahujícího týmu. Po případě střelbou zamezit zranění někoho z našich mužů. Byli překvapení z nenadálýho zákroku, což se snažíme udělat u každé takovéhle akce, protože to je naše největší prostě zbraň, moment překvapení. Nechceme se dostat do toho, aby právě náš zákrok byl prozrazen dřív, což by nás hodně znevýhodňovalo. Ačkoliv to vypadá, že bulharské mafiány mají teď na mužce 4 policisté, je jich mnohem víc. Jakub a jeho kolegové jsou dobře schovaní a kdyby zločinec chtěl zaútočit, jsou připraveni vystřelit. Tak to neklučuji. Dobrý, co tady dveře ještě, pojďte nahoru. Po dokončení akce my jsme se zase nepozorovaně stáhli, aby jsme na sebe neupozorňovali. Tehdy úspěšně zatkli 4 nebezpečné muže. A stejně úspěšně pro Čechy dopadly i závody v Libavé. Ze 120 snajprů bylo 6 Čechů mezi prvními 10.